Физикс байсан яа. Тэгээд байж сайн тайлбарч. Гэшүүд ойлгосныг бодсон. Энэ чинь одоо ангийн хорооны Takže tak, no, jak říkám. Za více než 20 let mého akademického působení jsem se s něčím a s někým, jako je bezejmen Čížek, doposud nesetkal. Jeho sběračská vášeň, zápal a vytrvalost v naslouchání dávným příběhům našeho lidu, neuvnávné putování od jurty k jurtě, od pastevce k pastevci, unikátní vědecká metodika, a především téměř nepřetržitá touha po konzultacích s vedením Mongolské státní univerzity Meruenu, které přiměly k udělení tohoto ojedinělého ocenění. Vaše práce je tímto završena a vy, stejně jako Shen Niao, jehož zpodobnění vám darujeme, můžete dlouhým krokem odkráčet zase někam dál. Z děkovné řeči Gansonga Kuelbátara, rektora Mongolské státní univerzity. A já tady ještě doplním zápis cestovního deníku Karla Čížka. Zvací dopis Gansoka Kuelbátara, rektora Mongolské státní univerzity, mne ani trochu nepřekvapil. Takovéto dopisy s vyjádřením bratrské podpory a pomoci jsou totiž v bývalých postkomunistických zemích jakousi součástí národní tradice a dříve či později se nakonec vždy dají očekávat. Co mne ovšem překvapilo, a to mile, bylo načasování tohoto pozvání. Již při našem prvním setkání s doktorem Kuelbátarem jsem se mu několikrát zmínil i o svých přátelích a kolezích z bezejmenné skupiny, jejichž práce doktora nadchla, vynutil si na mě ukázky z jejich děl, kteréž to vždy nosím při sobě pro všechny případy, a s hlasem velice rozechvělým intelektuálním nadšením vykřikoval, že se o tyto skvosty musí podělit se svými známými v příslušných kruzích. Prohlašoval doslova: já zná já tak, když do stáda se vplodí bílé jak. Nelhal. Opravdu se řeči o nesmírných kvalitách tvorby bezejmenných rozšířily mongolskými stepmi a tak na mne, Martina i Lukáše čekala společná cesta do Střední Asie. Martin byl z toho úplně na prášky. Lukáš před odjezdem ve své vitríně zuřivě utíral prach v očekávání další trofeje do sbírky. Znovu jsem se tedy měl ocitnout v okolí mému srdci milému městu Meren. Na tomto místě se zde přísluší několik poznámek na vysvětlenou a malý historický exkurs. Ve 13. století, kdy expandovala tehdejší mongolská říše, která se při svých výbojích dostala až na území Moravy, část armády pod vedením Kadana, syna tehdejšího chána Eögedeje, třetího syna slavného Čingischána, pochytila mnohé ze zdejších zvyků a především jazyka. Zbílí válečníci z tohoto tažení se po návratu do vlasti usadili a založili město Meeren. Fonetická podobnost s historickým německým označením pro moravské země Meeren je tedy na snadě. Není proto náhodou, že statistickými úřady zmiňované 1% dnešních Mongolů se znalostí českého jazyka, což při počtu 3 052 990 obyvatel činí asi 30,5 tisíce obyvatel, žije právě ve městě Meeren, které čítá 36 tisíc obyvatel. Zbytek jsou Rusové. Pravdou je, že takto hovořící Mongolové užívají velmi silného jihomoravského dialektu, popravdě spíše však dialektu prizrensko-jihomoravského. Tento fakt mi velice usnadnil sběr lidových pověstí a místních legend po mongolských jurtách, který mi vynesl především mezi místními obyvatelkami přezdívku Shen Niao, v překladu božský pták, zřejmě s ohledem na mé příjmení. Thank you.
Dobrý večer, Vastuga. Takže fakt hodně. Velice milé. Předpokládám, že asi všichni budete mít nějakou alespoň základní znalost pro asijské a zároveň centrální Asii důležitý epos Geser. To znamená, že pokud se dozvíte nějaké informace, které jí znáte, tak se omlouvám, jedná se spíš o nějaké přebásnění a stručný výklad s posunem do moderního věku tohoto zásadního eposu. A pro vaši informaci ještě můžu uvést, že jsem nejvíce čerpal tedy z buriatské, nikoliv ani z mongolské, ani z tibetské verze. Jen co vstane, zas muší se, stěny jurty vlní, jako ze sna svoje tělo. To manzan gurme větrem stepí probouzí svá dítka, co před svítáním jako jejich matka obejmou ti chtěla. A širokou má náruč. Však ji také musí mít, jak jinak děti v zemi celé, rozlehlé a tichem provonělé, jak jinak děti v travách jako hvězdy z nebe spadlé, roztroušené, postrácené, nežli širou, dlouhou paží pohladit. Jen co vstane, zasmuší se. A hned mezi stáda kos a stáda krav. Není, kdo by oslovil jej, nezní ničí lidský hlas, aby zvedl jeho pravé jméno, co dal mu otec, vládce nebe západního, chán Churmas, a rozevlál ho na destébly trav. Žil bohatýrský život kdysi, vládcem 10 stran světových byl zván. Z nebe přišel zloporazit, co zasel démon hrozný lisí, ohnivý popel, Gal Nurman Khan. 40x100 očí na hrudi ta stvůra měla. Na zádech dalších 1000 očí 10x. Když mluvil, tak i zem se chvěla a kouzly 3000 on věděl zaklínat. Znal tajemství mnohých přeptělení, jeden tesák v ústech ohnivých muzel. A k tomu všemu ještě předurčení, že národy jednou všechny spálí na popel. Žil bohatýrský život kdysi, vládcem 10 stran světových byl zván. Z nebe přišel porazit zlo, co zasel démon hrozný lisí. Ohnivý popel Gal Nurman Khan. I nebylo to málo mít jednoho ač strašlivého nepřítele. Mnoho oblud, mnoho stvůr, stovil se v cestu hrdinovi s ohněm v těle. 10 zel a 10 chmur, na stranách světových 10, již vládcem se pak stal. On přišel, aby s nimi bojoval a neprohrál. Tu zlý tygr Orgoli, co s veřetostí je a je z ní stvořený, spolíká vše i z dalekého okolí, včetně stromu se všemi jeho kořeny. Tam démon Šerem Mináta, co nenávist ho k lidem ovládá, denně více k stovku dětí spořádá. Tuhle netvor strašný, kdy si hlava boha Altan Ulána, není nikdy zcela nasycen, dokud nepozře vše neživé i živé, včetně slunce s měsícem. Čihat obrovitý a bark sesem, šelma ohromná, v krutosti a zlobě se jí nikdo nerovná. Loil Lopsogoldoj tajgu plení, hory boří, na železném neporazitelném jezdí oři. Žil bohatýrský život kdysi, vládcem 10 stran světových byl zván. Z nebe přišel zlo porazit, co zasel démon hrozný, lisí, ohnivý popel Gal Nurman Khan. A porazil je všechny. Bohatýr, co šatno síval pestrý, porazil. A škrtý to byl boj. Jeho mečem padly pak i mstivé sestry, co říkali jim Jon Choboj. Pak tituly mu lidé zachránění dali.
ničitel 10 zel na 10 světových stranách a vládce 10 světových stran. Pak šel čas. Už po něm nespívali. Pevně zaschly řeky krve po těch ranách a lidé zvykli si, že nepřítel kráčí zemí netrestán. Dnes, jen co vstane, zasnuší se. Stěny jurty vlní, jako ze snů cizích svoje těla zas. To manzan gurme, větrem stepí probouzí svá dítka, co před svítáním, jako jejich matka obejmou těch těla. Však jen jednoho toho rána hladí její hlas. Buche belich sang bajnaú, jaj bajnavé, by buche belich bajna. Tegeker tani ner jamar bajnavé, mini nergeserium, ene nergeserium. Buche belichte, dobrý den a jak se máš? Nejsem buche belichte. Jak se tedy jmenuješ? Mé jméno je Geser. Tady se jmenuji Geser. A to je z mé strany vše. Přeji příjemný zbytek večera.